Často se dnes setkáváme s vozy, které na sobě mají reklamu. A jinak tomu nebylo ani v dobách dávno minulých. A právě na reklamní vůz se dnes podíváme. Nezapomeneme ale ani na brousič kolejí, anebo pracovní vůz, bývalý pluh Vokovické vozovny, vůz 4217. Je tu služební adventní kalendář. V roce 1942 byl vyroben vůz číslo 3068, který po svém dosloužení byl vybrán jako reklamní vůz. V roce 1968 pak jako jediný touto přestavbou prošel. Na obou bocích má tento vůz velkoformátový osvětlený reklamní panel a obdržel také nový celokrémový nátěr. Vůz byl vybaven také odlehčeným pantografem a na přední čelo byl umístěn transparent s nápisem Reklamní vůz. Pod evidenčním číslem 4101 brázdil tento vůz Prahu až do roku 1977, kdy byl vyřazen, převzat z vozovny Pankrác a nahrazen T1. Pak se vozu zmocnily technické služby dopravního podniku. Ty ho nechali v ústředních dílnách Hostivaři opravit, dostal nový červenokrémový nátěr a pod číslem 4002 brázdil Prahu až do poloviny 80. let. Od roku 1987 pak stojí zde v depozitáři muzea a čeká na své další využití. Dalšími služebními vozy je vůz 4092 a byl vůz 4091, sloužící na broušení kolejnic. V 60. letech nahradili tři své předchůdce. A vůz 4091 byl pak v roce 1985 vyřazen a předán do muzea, kde byl opět změněn na osobní vůz. Vůz 4092 byl vyroben v roce 1966 ve firmě Sherling. Jedná se o obousměrný vůz, který ve své době jezdil prakticky denně, a to hlavně v noci. Personál pak byl vždy řidič a pomocník. Ten se staral o strojní zařízení. Po broušení se pak koleje chladily vodou z nádrže na 4500 litrů, která byla součástí vozu. V době provozu pak bylo provedeno pouze několik málo úprav. Velká oprava čekala tento vůz až mezi lety 1997 až 1998, kdy byla provedena revize všech zařízení a vůz získal také nový lak. Od roku 2002 se stejně jako 4091 z provozu vyřadil a rok později se dostal do muzea. Jeho účel však ale zůstal nepozměněn. Posledním vozem, který vám dnes zmíním, je pracovní vůz 4217. Z něhož v 60. letech vznikl pluh pro Vokovickou vozovnu a nesl číselné označení 4027. V roce 1976 byla pak radlice na odklízení sněhu sejmuta a vůz byl odstaven ve vozovně Hloubětín. Od likvidace ale sešlo v roce 1978, kdy byl vůz převezen do muzea. Zajímavostí tohoto vozu je také to, že nesloužil jen jako služební vůz, ale v 80. letech také pro kapely, které upozorňovaly na různé kulturní akce. A nejen díky tomu se okna dala spustit až úplně dolů. Díky špatnému stavu vozové skříně se ale bohužel častý provoz této soupravy neplánuje. A to je z dnešního služebního adventního kalendáře vše. Nezapomeňte, že už zítra pokračujeme do další zastávky.